Arenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Krásný letní podvečer na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Polovinu prázdnin máme školáci za sebou a protože je dneska 1. srpna, první čtvrtek v měsíci, tak je tady oblíbená Harenda Live s živou kapelou ve studiu 1. A dnes, protože je takový poetický podvečer, přijala pozvání ostravská kapela Verše. Ve složení bicí nástroje Petr Bohda, basa Jiří Oršulík, kytara Jan Hroch, keyboard a zpěv David Savkovič a soulový zpěv Radim Dobijáš. A my si dáme hned takovou aktuální písničku, která se jmenuje Podzim. Koupím se ze tvých řad jako voják, když v polích padne. Je těžké mít místo ruky hák, se kterým malovat je tak těžko pád. Na polích zvládne dým, soumrak krev roní, padaj listy z kopretin. Je tu tak prázdno a sálá tma, když svíčky zhasnou a měsíc hlídá. Na oknech mráz líbá skla, očky padají jedna druhou střída. Cítím, jak voní, když na polí zvládne dým, soumrak krev roní, padaj listy z kopretin. Soumrak krev roní.
Kapela Verše dohrála písničku Podzim a já jenom připomínám samozřejmě nezkušeným harenďákům, těm, kteří nás třeba sledují poprvé, že pokud sedíte u svého rádia, tak můžete zapnout počítač a na kanále YouTube Českého rozhlasu Ostrava nás můžete i vidět. Tak, ještě jednou zdravím kapelu, ahoj pánové. Ahoj. Chlapci jsou domácí, ostraváci, takže nejeli z velké dálky, někteří z Poruby, že a tak. A je to parta renomovaných muzikantů, kteří mají za sebou strašnou spoustu hudebnických let. Jak se to stalo, že jste se potkali v tomhletom jednom hudebním tělísku? Tak když ti řeknu, že to bylo včera na benzínce, tak mi neuvěříš. Ale tak nějak se nám to podařilo a víceméně spolu v této sestavě jsme už asi rok a půl. A víceméně se to datuje, spíš bych to datoval od vzniku prvních našich hudebních webových stránek, asi tak, takže rok. Takže vy jste taková úplně mladá ostravská kapela, v podstatě začínající, by se dalo říct. Přesně, i když to není vidět. Ale řekněme, že vlastně jádro kapely tvoříš, radíme ty s Davidem, že jo? My jsme byli první, kteří to jakoby začali, no. Takže jsme víceméně přišli s nějakými věcmi, na které David napsal hudbu, já jsem napsal nějaké texty a postupně se přidávali tady další naši kamarádi, zkušení muzikanti. Takže autoři hudby jste vy dva. Píšete zásadně odděleně, že přineseš, radíme texty, anebo někdy se stane, že třeba se potkáte a vyjde prostě písnička automaticky jako tak nějak ze vesmíru. Jo, já ti rozumím, Igore, no. Tak když jsem se teda pokoušel složit písničku teda celou sám, tak to většinou bylo na 28 akordů a nikdo to nechtěl hrát teda. Takže já spíš teda na ty texty a hudbu přinese David. Kdybych zkoušel jsem to, nebo zkoušeli jsme to všichni takhle jako naopak, ale spíš se nám lépe píše na rozjetou hudbu, než na kuby předem napsaný text hudbu. Vaši dvojici autorskou doplnili kluci, které tady ostraváci znají z různých hudebních uskupení. Jak k tomu došlo, že jste se teda jako natáhli společně? Chceš, Davide, odpovědět? A tohle se odpovím já. Kluci kdysi hodně dávno, tak zhruba možná před 20 lety, možná víc, mi pozvali na natáčení alba tehdejší kapely. Jak se to jmenovalo, Jirko? Zrno. Zrno, kapely Zrno. Já jsem tam točil klávesy. A teď vlastně, když jsme dávali s Radimem dohromady kapelu, tak jsem si říkal, že je zkusím pozvat na revanč. A vyšlo to. A oni už zůstali a už nikam nešli. Dobrá, no. Takže to byla takový krásný oslý můstek, byla to taková síť na ně. Co? No, síť to byla. Dobrá, tak pojďme, kapela Verše, síť. Světa, co je k mání, a vysypej to něco do svých dlaní, rozkvetlý úsměv zhání. Běž rozdělat oheň za svítání a do mraku si zapiš o den víc. Tak rozsvič a zvednem sledování, předplatné nestálo vůbec nic. Tak stůj a stílej bez meškání, ať je sítí mnohem víc.
je to virtuální. Nenašel jsem odvahu přes práhy. Oba zůstanem nepoznaní. Opadla pírka skřídel rozbitých. Rytmu kláves přičetování. Čas jak pavouk upředl vyfizít. Potřebuju pomoc při stahování. Jsem jak řečí, co ztratil nic. Tak stůj a stílej bez meškání, ať je sítí mnohem víc. Než já najdu místo parkování a k zámku správný klíč. Tak stůj a stílej bez meškání, ze studia 1 Českého rozhlasu Ostrava vám hraje kapela Verše v rámci pořadu Harenda Live. Kluci, historie vaší kapely je poměrně krátká, bavili jsme se o tom, že to je rok nebo rok a půl, ale a myslím si, že už jako můžete mít na to roky. Vzpomínáte si ještě vůbec na svoji vůbec první kapelu, ve které jste kdy účinkovali, jak ty Davide, tak ty Radime? Jo, já si vzpomínám, no. To byla kapela Emesis, tehda kdysi dávno. Máme hezké vzpomínky na tuto dobu a pak jsme prošli celou řadu dalších kapel. Co ty, David? Když vezmu tu první kapelu, která nevznikla na hudební škole na Zušce, tak bych řekl kapela Black Rose, takový hard rock. Příjemný. Takže já na to nevypadám. Veskrze poměrně hutná muzika. A čím to je, že jste sklouzli do takového poetického proudu? Já si tím stářím, nebo co? Nevím. Ale tak možná, že v plánu třeba bude nějaká ostřejší píseň, která to trochu rozčísne. Možná chlapci, kytaristi, že co? Něco myslí taky? Jo. Nenechají vás v tom? Já si myslím, že k tomu pokročíme. Tohleto album bude třeba poetické a příští album bude neopunkové. Bavíme se o albu, znamená to, že album je již natočeno, vydáno nebo v jaké fázi? Zatím prakticky máme zhruba 12 až 15 písní, takže si myslím, že teďka jsme ve fázi výběru a v brzké době budeme točit teda. Takže zatím není natočena? Není venku.
žádná ani nota. A bude to album takové to skutečně, které si vezmeš do ruky, otevřeš si ho, můžeš si ho tak různě pomačkat, omuchlat? No, to je otázka. Možná dobrá otázka, že v dnešní době. Já si myslím, možná si uděláme pár takových nosičů s hezkým obrázkem, ale bych řekl, že to všechno půjde asi na weby a do nějakých těchto těch aplikačních internetových záležitostí. Nevím, jak kluci teda, jestli se mnou souhlasí. Jo. Takže album bude hmatatelné pouze myší nebo kurzorem nebo něčím takovým jako... Pár CDček uděláme. Jeho sběratelské kousky musí být. Jasně. Dobrá, kluci, tak pojďme si dát další písničku, která je taky taková příznačná a jmenuje se Slunce. Kapela Verše. Nepřestává jít, že je strom, který...
který stín ti dává, když den za dnem chceš být. Když den za dnem chceš být. Když den za dnem chceš být. Když den za dnem. Kapela Verše v pořadu Harenda Live živě u nás ve studiu 1. Pánové, festivalová sezóna je v rozpuku, tak co vaše koncertování? V té první půlce roku určitě proběhly nějaké prima koncerty a možná nás něco čeká, vaše fanoušky, třeba i v té druhé půlce roku, jak to vypadá? Já si myslím, že určitě na tuto otázku by určitě rád odpověděl David, protože on se ujal takové dost obtížné role manažera naší kapely, takže nám usilovně zhání koncerty. Davide. Dělám, co můžu, a úplně mi to nejde. Teď zatím máme domluvené 2. listopadu a 15. listopadu. 2. listopadu to bude ve Valašském Meziříčí a 15. listopadu tady v Ostravě v Hudebním bazaru. Tak to je klasika. Všechno ostatní zatím v jednání. Jasně, čili žádný prima festival aktivně letos nebude. No tak jste mladá kapela, že teprve se dostáváte do povědomí, možná v rámci tohoto pořadu se fanoušci a faninky pohrnou. Pakliže by o vás chtěli posluchači zjistit třeba nějaké další jiné informace, tak kde si vás mohou na tom internetu najít? Máme webové stránky, které jsou na proklik s naším Facebookem, a webové stránky jsou versekapela.cz. Takže tam budou nějaké klípky z koncertů? Budou tam ukázky určitě, to tam najdete, dokonce tam najdete i takovou krátkou ochutnávku už nějakých vymíchaných věcí, dvou asi, a samozřejmě tam určitě přibude v brzké době i záznam tady z Harendy. No to určitě, ale mě by zajímalo, jestli třeba neplánujete i nějaký videoklip, protože texty nabízejí se k tomu jako rozeběhnout se do všech možných širých vizuálních stran audio. No, Davide. Tak, já mám v plánu, uvidíme, jestli se teda sejdem s kapelou pořádně. Ten podzim bych, jakože k tomu bych udělal klip, prostě jak bude podzim samozřejmě, tak budou ta dozravající pole a tak, tak něco takového, možná tímhle směrem bych šel. Tak to je bezvadný. Já si myslím, že jsme vyčerpali všechna možná témata dnešního rozhovoru. Až bude nové album hotové, tak si myslím, že se sejdeme v rozhlase a popovídáme si o něm jako a dáme si nějaké písničky, které budou výborně natočené, ale dneska jsou před námi ještě 2 písně z vašeho repertoiru a ta první se jmenuje Lampička snů a druhá Samota. Já děkuji za návštěvu Harendy, zdravím i všechny harendiáky, užívejte si léto, no a kapela Verše. Hezký zbytek večera. Tak na půl slepá slova skládám, která se ti sotva znovu zavděčí. Zástupy veršů z učebnic nám budou z okna mávat,
posledních sil nás přesvědčí. Schoulená ta malá slova pod polštářem, sypou s jarem čerstvé povětří. Když lampička na klik zase svítí za oltářem, už nám nikdo nezakáže dýchat a znovu snít. Už nenakládám na tvá časem stěžká záda, plním jen tak roli sváteční. Slova a hlasy padlých tanečnic, která měla paní hudba ráda, jsou najednou jízdenky zpáteční. Schoulená ta malá slova pod polštářem, sypou s jarem čerstvé povětří. Když lampička na klik zase svítí za oltářem, už nám nikdo nezakáže dýchat a znovu snít. Sypou s jarem čerstvé povětří. Když lampička na klik zase svítí za oltářem, už nám nikdo nezakáže dýchat a znovu snít. Zima podpisy všech dní a z kapes se mu víno valí ze samoty volba vytéhná. Stránky svý hledí do prázdných úpatí holých skal a bez listí stromy všedi v pustých sadech stojí dál. Čísla a slova na zápěstí vyražená, pirita sůli ve stromě poražené, vzpomínkou vzácnější než od jiné ženy. Prošel a stojí kousek dál, jak nějaký divný člověk s tváří rozmazanou, abych se bál. Jednou z těchto tváří bude plný sál, čísla slova na zápěstí vyražená.
poraženém, vzpomínkou zácnější než od jiné ženy. Plný sál, čísla a slova na zápěstí vyražená, pirita jsou i ve stromě poraženém, vzpomínkou zácnější. Jednou z těchto tváří bude plný sál, čísla a slova na zápěstí vyražená, pirita jsou i ve stromě poraženém, vzpomínkou zácnější. Perfeito.